jak otevřít pivo třeba papírem. Napište do komentářů, čím mám otevřít pivo, otevři ho čímkoliv. Vlastně včera jsem ho otvíral skejtem, to se mi docela povedlo, asi až na 10. pokus, a někdo psal do komentářů, že dokáže otevřít pivo čímkoliv, já jsem tam napsal taky, že ho dokážu otevřít klidně i papírem. Tak si jdem ukázat, jak otevřít pivo papírem. Klasický papír, A4, jo. Jediný, co tady mám doma, to moje děti nakreslený z té druhé strany. Ha. Jsem sám na to zvědavý. Tyhle, už nejsem takový pivař, jo. Dřív jsem to otvíral telefonem, zubama, tyhle, zubama, ty by mi vypadaly, teď to otevřít zubama. Tyhle, dřív by byly taky tlačítkový telefony, jak jsme to otvírali těm, tyhle. Si tady kvůli vám teďka otvírám pivo z rána, ty vole. Normálně bych se samozřejmě neotevřel. Ty krávo. To nebude zase tak až lehké, jak jsem myslel. Open it. Já vím, Braník, 2L Boys, no jo, nejlepší. Šlo to papírem, reálně jsem to zkoušel poprvé v životě. Ale jde to všem, prostě pivo jde otevřít opravdu. Ještě jsem to otevíral tyhle tou nemocnou rukou. Samozřejmě tady těma dvoma prostředníma bych to neotevřel ani náhodou a ten přes ten papír to nebolí. A tady ten prst mám už docela dost omačkaný, ten už je jako cajkyš. A používám, v podstatě používám jenom tyhle ty dva prsty, jsou nepoužitelný, to je k ničemu. A vlastně používám tyhle ty tři, tenhle ten mi taky dost pomáhá. Ten už mám takový otlačený, ale furt mě to sere ty kosti v tom. A furt mám jakoby tendenci si s tím hrát, jako s těma kostma, je to strašně zvláštní takový, no.